Dobrý den, vítám vás u dalšího webináře IEM.cz, který se bude věnovat z velké části sim racingu. Jistě jste již všichni tento trend dnešní doby zaznamenali a jsem velice rád, že také vývojáři IEM vytvořili platformu, která dokáže velice jednoduše spolupracovat se simulátory, jako je Assetto Corsa, Assetto Corsa Competizione, iRacing nebo také s R-Factorem. Jak tedy vše funguje? Za chvilku si vše ukážeme krok za krokem, nicméně nyní jenom v krátkosti. Je to o tom, že musíte spustit podprogram, který je součástí Race Studio 3. Po spuštění tohoto podprogramu se všechna data začnou nahrávat, to znamená ve chvíli, kdy pustíte například Assetto Corsa, tak zkrátka všechna data během jízdy se začnou nahrávat a potom, jak vlastně v realitě, to znamená, když skončíte test, je třeba ty data pouze stáhnout. Takže to je opravdu takhle jednoduchý a nyní si ukážeme vše krok za krokem. To znamená, otevřeme Race Studio 3. Nyní bych doporučil zkontrolovat nebo aktualizovat Race Studio 3 na poslední aktualizaci, protože ne, že by to byla nějaká úplně horká novinka. Na druhou stranu, pokud budete mít třeba rok starou verzi Race Studio 3, tak tam tato funkce být ještě nemusí. Jak již jsem nastínil před chvílí, potřebujeme spustit takový podprogram, který najdeme zde pod záložkou IEM Sim Racing a klikneme na Launch IEM Simulator Manager. V tuto chvíli se nás to zeptá, z jaké hry chceme čerpat. Já jelikož používám Assetto Corsa, takže vyberu Assetto Corsa a nyní jediné, co potřebuji udělat, je to spustit. Od této chvíle, dokud nevypneme počítač, tak se vlastně všechna data, která zajedu v Assetto Corsa, tak se nám budou ukládat do počítače. Takže v realitě to probíhá tak, že to zapnete jednou a klidně můžete celý den nebo večer trénovat a po skončení můžete všechna data stáhnout. Já nyní vytvořím pouze jeden test, aby jsme si to všechno ukázali. Takže zapnu hru, otevřu Assetto Corsa a mám zde například Kupru v Mostě. Nyní samozřejmě nebudu kroužit 15 minut, jenom se doslova rozjedu a zastavím. Nicméně od prvního pohybu se začnou nahrávat data a to je přesně to, co potřebujeme. Takže nyní není potřeba nic speciálního, jenom skočím do hry, můžu se rozjet a hnedka zastavím, aby jsme viděli tu proceduru. Samozřejmě nyní, jestli jedu 50 metrů nebo 10 kol, není žádný rozdíl. Klasicky vyskočím ze hry, všechno to povypínám a vrátíme se do Race Studio 3. Takže v tuto chvíli máme zajetý test. Jel jsem pouze kousíček, nicméně je to jedno. Schová se to úplně stejně, jak kdybych jel třeba 10 kol. V tuto chvíli potřebujeme data takzvaně stáhnout. K tomu slouží tato záložka Conversion of Files. Zde je dobré si zkontrolovat v nastavení, že je vše nastaveno. Upřímně, přiznám se, nevím, jak to zde vypadalo, dejme tomu, když se poprvé zapne program, ale není to nic těžkého, je třeba akorát vybrat, jelikož používám Assetto Corsa, že chci importovat do Race Studio 2 Analysis a všechny kanály. Takže toto si jenom zkontrolujte, že to opravdu máte třeba zaškrtnutý, a potom už na to nemusíte v životě šáhnout. Potom, co jsme zkontrolovali nastavení, můžeme už stáhnout data nebo je skonvertovat. Zde vidíme, že se nám nabízí jeden soubor pro změnu formátu. Nyní se nás to zeptá, do jakého formátu chceme importovat. Já, jelikož chci zobrazit data v klasickém Race Studio 2 Analysis, tak vyberu ten první, neboli IEM DRK. Tak, kliknu na konvertovat a v tuto chvíli se to chová, jako kdybychom stáhli data z nějakého přístroje. To znamená, už se nám uložili do databáze všech testů. Takže můžu skočit do analýzy, můžu se na ten zajetý test podívat. Zde vidíme dva testy, jeden je ten krátký, který jsem před chvilkou s vámi zajel. A ještě tam jeden starší, kde jsem vzal pár kol, aby jsme když tak měli co analyzovat.
Takže jenom v krátkosti můžu otevřít ty data, které jsem vzal před chvilkou. Vidíme, že je to opravdu krátký test. Je to jenom, že jsem se rozjel, zastavil, ale ty data se chovají úplně, jak kdyby byly normálně zajetá. Nicméně zde nemáme moc co analyzovat, takže z toho důvodu jsem zajel těch 8 gól již dříve. Takže teď můžu otevřít ty data. Opravdu se to není chová, jak kdyby to byly data z reality, z normálního nějakého přístroje. Zkrátka máme zde nějaký seznam kanálů, máme databázi zajetých kol. Na první pohled opravdu není poznat, že se jedná o data z virtuálního sim racingu. Což je právě dobrý, proto se například s tím naučit, pokud někdo třeba i chce jezdit nějaký track day, podívat se na nějaký základní data, nebo i když je někdo pokročilejší, může se sám sebe analyzovat. A myslím si, že je to velice zajímavá věc, kor do dnešní doby. V tuto chvíli, jak vidíte, zajalo se pár kol. Je tu jedno, kde byla nějaká chyba, ten zbytek byl relativně vyrovnaný. A mě třeba v tuto chvíli zajímá, jaký potenciálně čas bych byl schopný zajet. K tomu je dobrý využít mezičasu. Jsem si jist, že jsme si tento krok již ukázali v některém z předchozích webinářů. Nicméně zkrátka k tomu potřebuji vytvořit mezičasy a klidně vám to ukážu znovu. Jelikož jsem již to dělal, moje mapa bude v databázi, jenom ji vymažu, aby jsme mohli začít stejně tak jako vy. To znamená, máme zajetý nějaký test a chci vytvořit sektory. To vytvořím tak, že kliknu na map a dám New. Zde vyberu 4 kola, pochopitelně. Můžu si dát nějaký sektory, respektive chci vidět teoretický čas, takže je musím udělat. Mirrorem otočíme trať, to nás nikdy nemusí zajímat. Jenom vymažu sektory, remove all. Nazvu okruh jako most a nyní vytvořím nějaký sektory. Ještě určitě jsme se tomu věnovali již dříve, takže já ji vytvořím opravdu rychle. Můžu si je nyní barevně oddělit, ale samozřejmě na výpočet to nemá žádný vliv. Tak a kliknu na OK. V tuto chvíli máme vytvořený okruh a máme vytvořené sektory. Co potřebujeme udělat, je kliknout na View a na Split Times. A v tuto chvíli vidíme ty zajetý kola a hlavně sektory. Rychlým pohledem lze zjistit, že bylo možné zajet teoretické kolo 1.39.7, což je o 3 desetiny rychlejší, než byl reálně zajetý čas. S tím souvisí, že to nejrychlejší kolo nemělo všechny sektory nejrychlejší, jinak by se rovnal zajetý čas s teoretickým, ale vidím, že tam někde visí přes 2 desetiny, skoro 3 desetiny. Tomu je tento přehled velice efektivní, bych řekl, protože hned vidíme, kde jsem ztratil nejvíc. Bylo to v prvním a třetím sektoru. Nyní se na to můžu podívat víc do detailu, to znamená, otevřu si kolo to nejrychlejší a porovnám ho s kolem 1.42. Jak vidím z tohoto, v prvním sektoru jsem dokázal najít desetinu a půl. Takže skočím do Lab Manažeru, vyberu si kolo 1.40.0, které tam mám, protože je nejrychlejší, a to poslední 1.42. Tak, nyní vidíme, jak jsem říkal, ty data se chovají úplně normálně, to znamená, můžu si zobrazit nějaké kanály, jako vždycky doporučuji mít brzdu, rychlost, volant, plyn a referenci času. A jak jsme zjistili před chvílí, v prvním sektoru jsem byl schopný najít desetinu a půl. První sektor je de facto jenom ta šikana, nebo ty sektory jsou tak, jak jsem je před chvílí vytvořil. Zde máme názorně vyobrazený ty hranice. A je vidět, že vlastně ten čas byl získán pouze na brzdách do první šikany. Což pro mě může sloužit jako jakási zpětná vazba, že je ještě kam sám sebe posunout. A potom je jediný
Důležité si pohlídat, abych o co později začnu brzdit, abych jakoby nestrácel na výjezdu na další rovinku, ale zde vidíme, že jsem vůbec nic nestrácel, takže zkrátka jsem jenom posunul brzdný bod. Zde je to relativně zřejmé. Dobře, tak já se můžu znova podívat na to, kde jsem znovu mohl získat nějaký čas. Zde vidíme, že to bylo ve třetím sektoru, takže já si otevřu pro referenci kolo 1,40,4 a nechám si tam to nejrychlejší kolo. Skočím do lab manažeru, zavřu poslední kolo, to nejrychlejší mi zůstává a otevřu 1,40,4. Tedy znovu, zde jsem zjistil, že ve třetím sektoru bych mohl mít desetinu a půl, bych mohl jet rychleji. Takže skočím do grafu, podívám se na třetí sektor, ten je zde. Zde již na první pohled vidím velký rozdíl v rychlosti. Ještě můžu rychle skočit na mapu okruhu. Já si ho ještě obrátím tak, aby se nám to, aby ten most byl tak, jak ho známe. To znamená, pro ty, kdo to nezná, toto otočení můžu dělat tlačítkem CTRL a pravým tlačítkem na myši. Zde, jak vidíme, ten časový rozdíl byl v zatáčce číslo 7, to je ta rychlá, takový ten dělík před Matadorem. Jo, zkrátka tady je někde start cíl, první šikana, ty jsme se věnovali před chvílí, zadní pasáž, ta rychlá zatáčka v dělíku a zde začíná pasáž Matadoru. To znamená, ten čas byl rozdílný v této zatáčce, jak jsme zjistili podle grafu. Když si to nazumuju, můžu kolečkem, tak zjistím, že ten čas jsem našel, opravdu to byla průjezdová rychlost té zatáčky. A opět jsem nestratil nic na výjezdu. Je zajímavé, jak toho bylo dosažené. Zjistíme, že vlastně v jednu chvíli, nebo poměrně dost dlouhou dobu, jsem měl méně plynu. Nicméně ten čas byl v tom, že jsem nebrzdil tak tvrdě. A jakoby tu rychlost jsem si vzal sebou, s mírnou nedotáčivostí, nicméně ve výsledku ten průjezd byl o desetinu a půl rychlejší. Což je relativně hodně na jednu zatáčku a pro mě je to určitě zpětná vazba, že do této zatáčky nemá cenu nějakým způsobem brzdit na poslední chvíli a hned jít po plným plynu. Ale naopak je lepší projet trošku klidněji, bych řekl, ale desetina a půl, jak říkám, opravdu není málo. Na těch grafech to vypadá jednoduše tak jako vždycky, nicméně během 3 nebo 5 minut jsem zjistil, kdybych mohl relativně jednoduše získat nějaký čas a dostat se třeba pod hranici 1,40. V tuto chvíli si myslím, že tyto jednoduché kroky je schopen opravdu každý a je to velice zajímavý sám sebe vlastně vyhodnocovat a zjistit, kde mám nějaké rezervy. Samozřejmě velká výhoda tohoto všeho je sdílení dat. V tuto chvíli můžu poslat tyto data třeba kamarádovi, ten si je může nahrát k sobě nebo naopak mi poslat jeho data, srovnat si různé průjezdy a vzájemně se tak posunout. Samozřejmě v tuto chvíli ty data, jak jsem říkal, už několikrát se chovají jako normální data, takže můžu využít další funkce, jako jsou histogramy, nebo zobrazení XY, matematický kanály, nebo můžu si hrát s mapou. Ty data se opravdu chovají úplně normálně a je to i dobrá škola pro někoho, kdo se chce třeba v létě věnovat nějakým track dayům a teď si to může krásně vyzkoušet. Takže to je pro mě všechno. Ještě dodám, jak jsem říkal na začátku, jsem velice rád, že AIM přišel s podobnou platformou, protože dříve jsem se již o podobnou problematiku trochu zajímal a toto je opravdu velice jednoduchý v porovnání s tím, co bylo třeba nutné udělat dříve. Takže to je z mé strany všechno. Pokud máte nějaké dotazy, klidně se nebojte mi napsat, nebo pod video, nebo na e-mail, do zprávy. A jo, to je vše, takže vám přeju všechno nejlepší do nového roku 2022
a těším se s vámi na shledání, ať už na reálném okruhu nebo například ve virtuálním světě sim racingu. Tak jo, na shledanou.